Jo, vem si to. Je to ono? No je to ono. Je to ono. To je, ty jsi tak strašně opatrně. Já se bojím, rozumíš, jo? No a když je to doopravdy ono, tak se nemůžeš bát. Já nebudu nápad. Tak co? Tak co? Tak co? Tak si stříhne. Já normálně nemůžu hrát nic, To je prekérka, to je rád, ale já myslím, že dobrý na první kolo. Ale já to robíš bez jako chytré. já to rád. Já na první kolo, jsme se vždycky, když jsem někdo si vzal takhle ty karty, tak jsem musel napít. A mě to strašně nešlo a já jsem vypila no. To věřím, no. No tak To není ona. no. To je bez spolučko? Ne, já hraju pořád. Chytré hraje. Jo, No to bude ještě chvíli trvat, jak když budete hrát jenom spolu. A asi se rádi dostali do finále. Asi jo, ty jo. Sypoval bych to tak. To teďka už je docela umalý, jo. Neopírej se. no, tak si to mám. To je zase jako trošku, no, vidíš. Jo, kostička tam je, kostička. Kostička a ty kůčky jsou hraty, jo. Jak je to úplně stejný. A kdo vyhrál? Takhle, máme tu jednu. Počkej, za chvilku se bude zpívat. Máme tu dva adepty. Neodcházejte. Před barákem. Kubo, kam jdeš? Co tady trošku moje? A jde sporu si tady. Tak. Prostě jsme nehali o toho ráhátýho člověka. Možná by to pro tebe bylo lepší, než to zpívání před barákem. Ty hraješ, jo? Začíná. Začíná. To je strašný. No, takže teďka už hrajete sami dva. Mě těší. Ta masakr teda. Když se třeba vůbec netrefíte, to se může stát. Tyhle fakt je, ne? Takže takhle. Co tak? Konec, ale to bude chtěli zpívat před barákem. To je bezvadný. To je skvělý. No, nabejkám. Jdem. No, tak jdem. Oni už tam šli, oni věděli, že to je. Ej, chudá strana. Dáme redku, ne? Asi jo. To je těžký, ne? To je těžké. Ale něco vymyslíme. Už. Díky, ty budeš hvězda toho Facebooku, si jo. No, tohle tam půjde to video, vole. Pozor, už jde. Už jde mistr. O solenio! O solenio! Já jsem vám chtěl říct něco, jo? No, do prdele. Jo, už nebudu hrát karty nikdy, jo. Vždycky prohraju. A vždycky někdo musí prohrát. Protože já co máš dělat teda? Tyhle, chtěl by to světlo. Na to. Stopni si na Soubni si na schody. Tamhle vidí. Ať cítíš to. Jo. A pojďte nahoru všichni, ne? Bude? Ježíš, nejdu. Ne, my máme pačkory. Tak ale tady taky si, tady si stoupni na Tady schudek. si stoupni na schudech, Raj. Na pědestál. Musí.
To je všichni? Jo. A nějakou, kterou známe, si dáme s tebou. Jo. To si dáte, to je v pohodě. Velké jste všichni. Liberečáci nebo... Čech. Praha. Cože? Východní Čechy. A to dáte. Kdo to je? Kdo tu ligu kurví? Je to Sparta ČKD, ty spartianský kurvy. Či, pošleme je do pryči. A ještě vám dám jednu jako dobrou. Spar, tu já mám rád, jak v prdeli ostnatý drát.